Moskvič s maďarskou posádkou, Tamáš Nať a Šolt Kalapáč z Maďarska. Hello in Barum Rally, and we welcome you on the start rally, and thank you, good luck on the road, and on the finish we tell something about your car more. Tuto krásnou Škodu Favorit. Vítám na startovní rampě, požádáme, ahoj, tady vidíme Star Historic Rally, přesněji. Tak, nyní přivítáme další vůz. Tak, tento vůz známe z 90. let a z přelomu tisíciletí. Vítáme po 10 zhruba letech Petra Žaloubka zpátky na trati a těšíme se na shledání v cíli. S tímto unikátním vozem Renault Clio Maxi, který tady byl ojedinělý dlouhá léta. Tak, další vůz na startovní rampě, je jich tady mnoho, takže to budeme ve slušném tempu. Který tady u nás je dobře známý, sklidil už tady ještě za doby, kdy dvoutaktu legendárnímu, který nám tady vždycky předvádí hodně atraktivní jízdu, hodně štěstí na trati. Vazem 21,84 Žigulík. Žigulíky jsou v Maďarsku velmi populární a těchto vozů tam jezdí řada a my jich tady taky ještě několik uvidíme dneska. Takže good luck on the road, boys, from Bulgaria. Tak. Streščík a Petr Fenivéši s dalším Žigulem Vaz 21,074. Oni ještě u takových Žigulů tady uvidíme asi 5 a maďarské posádky vždycky předvádí velmi dravou jízdu s těmi ty vozy. Takže právě jsou startováni do Historic Star Rally. Další 130 na startu se nám blíží na startovní rampu, je to otec pilota prvního Moskviče, kterého jsme tady mohli vidět. A je to startovní 41 Petr Vaší s Lukášem Stáničkem na místě spolu během Starý. Takových vozů jsme tady v minulosti moc nevídali, ovšem když ano, tak to většinou stálo za to. Připomeňme třeba legendární Peklo tým, kde posádky diváckých hlavních bavičů 80. let. A není krásný bečkový Žigulík. Tak, start František Soukup s Miroslavem Benešem a především jejich Škoda 40 LR je třída S, což je takový prototyp. No tak bylo to vlastně skupina, která se měla otevřít v roce 87. Škodovka vlastně proto postavila tohleto auto, ale bohužel v roce 86 díky vážným nehodám nebo smrtelným nehodám ve skupině B, která potom byla následně zrušena, tak nikdy vlastně ani tu skupinu S FIA neotevřela, takže bohužel už to zůstalo jenom jako prototyp tohle auto. Takže zůstalo sice v podstatě jako prototyp, ale není ho tady, můžeme vidět na Barumce, díky Františku Soukupovi a Miroslavu Benešovi. Takže hodně štěstí chlapi na trati a těšíme se na vás na rychlostních zkouškách. Tak startovní číslo 38, Attila Rongič, Láco Hanuš, s vozem s bečkovým Žigulem, jak už jsem říkal, že jich tady bude víc, Lada 2005 VFTS. Jsme opravdu rádi. Tak a teď tady je další pravidelný účastník. Další pravidelný účastník Staristy Junior s Danem Hamšíkem. Pro Dana je to první zkušenost na místě spolujezdce. Dané, s jakými pocity startuješ do své první soutěže? Já bych to chtěl opravdu, není to moje první soutěž, už je to 8. A s Petrem jedu poprvé a chceme si to užít a doufám, že mě nesklame a bude to krásný sport. To samozřejmě, už to jel hodně Dan, ale jako to bylo mistrovství republiky sprinterů v ostrých soutěžích, takže už to poměrně zkušený spolujezdec, jezdil s několika piloty, ale tady si u nás poprvé na Star Historic Rally. Takže aspoň nějaká premiéra pro tebe, když jinak už jsme tě viděli let's grass. Tak jo, například s Jardou Šopík Dan Hamšík startuje a tak dále, což je další místní jezdec tady ze Zlína. Tak, startovní číslo 34, Attila Sigzaj a Norbert Zambo.
Attila si tady říká, že jeho vlastně motor ve Fordu Escort RS 2000 hajrá čuču. Takže viděli jste pozdrav maďarský přímo od jezdce tohoto BMW. Se v říjnu tedy vydá do Jižní Ameriky tento, až to je to Porsche 911, to je první generace. A za jeho volantem, až nám sem vyjede na startovní rampu, tak uvidíme Jaroslava Petráska s Petrem Kehrem na místě spolujezdce. A je to vlastně první set vozů, který pojede Soutěžova Kehra pana Amerikána za český tým na podzim. Ať si užijete tuto rozcvičku Star Historic Rally a hodně štěstí pro šáku na trati. Tak, Tomáš Carbol, start číslo 62, trošku mimo pořadí s Kristýnou Smrčkovou. Tomáš Carbol, kdo vám to jméno něco říká, tak je to špičkový motokrosař, bývalý v roce 99 se stal mistrem republiky. V jaké to bylo kategorii autokrosové? To bylo třídě junior bugy, že jo, to byly úplně ti junioři do 18 let, tak to už je dlouho, to už je 10-12 roků, že jo. Takže a nyní jste ze soutěží přesedlal na historickou rally. Jo, tak s Kristinou podruhé jsme jeli na Bohemce, tak tady podruhé se jdeme tak svíst. Jo, takže děkujeme, je to vůz, jak jste tady poznali, Škodovku, Škoda 120S, to znamená ta ostřejší verze a spolujezdkyně dcera spolujezdce Zdeňka Smrčky, jezdce bývalého jezdce Zdeňka Smrčky. Takže rodinná tradice pokračuje. A nyní Subaru, který jste pravděpodobně ještě neviděli tady u nás, nebo jenom možná tento, někdo jiný. Subaru GSR Coupé, Vojta Štajf za jeho volantem, známý jezdec soudobých vozů. Ale Vojto, řekni nám sám, co tě přivedlo k nám. No tak v první řadě musím říct, že mi strašně líto, že se neumím rozdvojit, protože my bychom s Frantou strašně rádi jeli s Imprezou, ale dali jsme tentokrát přednost našímu novému skvostu, do kterého máme obrovskou radost, protože to dalo všem mechanikům a celému týmu 2 roky úsilí, aby jsme tohle auto postavili. Myslím, že si to řekl správně, že možná na světě není žádný druhý takový, protože těch aut bylo vůbec málo vyrobených, ale tady vidíte auto, který v 70. letech třeba několikrát jelo Safari Rally a my jsme ho postavili pro ten mexický závod a tady se s ním ve Zlíně můžeme ukázat, takže to je taková náplast na to, že jsme nechali Imprezu doma v garáži. Vojta Štajf, a samozřejmě na místě společně jsme to měli říct, že se další zajímavost. Už je tady Josef Bereš starší a na místě spolujezdce Václav Brýdl. Chlapi, my jsme vás tady viděli vždycky z Audi, teď tady máte tohle unikátní Mazdu, co to? No ja som už chcel skončiť, tak som si myslel, že ešte na záver si postavím si také auto, čo nikto nemá. Tak chvála Bohu sa to podarilo až na motor, lebo ostrý motor nám včera v noci rozpadol. Takže narýchlo sme poskladali len taký motor, aby sme tu mohli byť aspoň na rampe. Takže uvidíme, či to vydrží okruh, ale snať hej. Ale keď vydrží, budeme sa snažiť fungovať tak, aby sa vám to páčilo. The Great Sound of Quattro jste mohli slyšet, Josef Vereš junior a Zoltán Repas na místě spolujezdce. Chlapi, my se na vás těšíme, co vy na vás? Pekný deň prajem, tak ja sa teším ešte viac určite ako vy, pretože konečne po roku opäť sme na Barunke. Sice bola to veľmi tvrdá práca, opäť tých pár nocí, totiž otcové auto dalo zabrať a poriadne aj mne. Takže toho spánku veľa nebolo, ale teším sa aj veľmi na ten dnešný prolog a diváci, keď budú mať zo mňa dobrý pocit, tak ja ešte budem mať lepší. Takže tady můžete fandit, stále zadní pohon. Samozřejmě. Takže zadní pohon je tam, takže všechny předpoklady pro maximální show na dnešní RZ. Ještě Mikkel čeká to a to byl Carpelon.
Just click, ciao, Italiano, italskou posádku. My jsme tady zapozvali pro fotografii a přejeme Mikelovi, čeká to a to byl Zarpelonovi co nejlepší podmínky na trati, ať k nám toto pěkné BMW dovezou i do cíle. Takže a jede zde stejně jako tehdy, tak tady jede s vozem Fiat 131 Abarth a je to Franco Ceccato, Nevio Lorenzon a jsou tady po 30 letech na Barum Rally. Startovali zde v letech 78 až 82 a hello, you are again after 30 years on Barum Rally here. What memories have you got to the times before 30 years? Thank you. After 34 years, yeah, we are very glad that you are again on Barum Rally. It's a very interesting thing for us. And this is another car. This is a car like before 30 years. No, same car. The same piece of car. Great. So, vidíte zde ten samý vůz, jako jste zde mohli vidět před 30 lety. Takže opět Fiat 131 Abartha. Good luck on the track. S tímto typem vozu a dokonce i s tímto konkrétním vozem, který tady jste mohli vy nebo vaši předchůdci jej vidět 80. let, tak se mu jízda vydaří a u nás už je velká legenda Karel Jirátko s Ivo Valachem a s vozem vedení opět se svým vozem, ano? Tak mě to pořád baví, ten sport mám pořád rád, pořád si vážím i organizátorovi soupeřů. Jsem šťastný, že tady je plný náměstí, divákům přeju pěknou zábavu a všem bych chtěl poděkovat za to, že tu rally připravili, že se můžeme účastnit. Slyšeli jste to sami z Karla Jirátka ve voze Audi Quattro S1 před 2 lety. Tak, další vůz, který tady uvidíme, je velmi divoce. Takže další vůz, který jsme tady ještě nikdy neviděli. François Lettier, Patrick Juro. Takže vůz, který se účastnil v minulosti Safari Rally. Good luck on stages, tak hodně štěstí na trati pro francouzskou posádku. Jediná francouzská posádka ve startovním poli, která nám tento unikátní Peugeot zde představí. Tak teď jo, máme tam ještě pár vozů, tak za volantem je Marek Soum. A to je účastníci historického šampionátu z mistráku, tak bude předvádět závod ostrou jízdu i v rámci Star Historic Rally, takže přejeme Petru Stému i Václavu Tesařovi hodně štěstí na trati. Další posádka Ford Sierra se slovenskou posádkou Stanislav Kojš, Zdenko Rumanovský. Poprvé tady u nás na Star Historic Rally. Doufáme, že se s tímto krásným vozem uvidíme také v cíli, tam si víc popovídáme, takže přijďte v sobotu do parkoviště Krím. Na start odstartována je posádka Sierra. Tak, čtvrtá posádka loňského pořadí historiků a je to startovní číslo 4, což je francouzský špičkový pilot a Patrick Chapo. Tady toto je vůz, který vlastně zde v první polovině 80. let s tím startovali piloti východního bloku, například i náš Leo Pavlík zde s ním jednou jel a například piloti Walt Fritzson nebo Ferian Standard, Attila Ferian z Maďarska, takže toto je taková reminiscence se špičkovým pilotem Paulem Schusem a Patrickem Chapou. Špičkový pilot, který umí jezdit z VRCčky a stal se vicemistrem Francie. Poprvé tady u nás you are for the first time here in Zlín, is it right? Good luck
on stages on Barum Rally and see you at finish, I hope. No. Tak a přijíždí k nám vítěz loňského ročníku Star Historic Rally i předloňského Jaroslav Vančík s Jiřím Vajdákem na místě. Takže Jaroslav Vančík startuje do Star Historic Rally. Loňský vítěz odjíždí, tak ať už tady budou jenom víceméně projíždět. Reprezentativní vůz Auburn, který bude vyjezdit dnes ve Zlíně na městské rychlostní zkoušce, můžete se prolehnout na rampě. Takže tady vidíme novější vůz, ten úplně nevím, jestli patří do hlavního pole. Je to vůz Bugatti. A se startovým teď vidíme na noční, zeptáme se, jestli něco zajímavého o tomto voze. Ich verstehe Ihre Sprache leider nicht. Německá auf Deutschland. Tak, evo nice drive. Tak, to byla Bugatka, další Bugatka v červené barvě k nám, že za nějaké 4 hodinky musíme zase vyklidit pole. Tak. Už Bugatti, jak jsem říkal, z jakého roku? Which manufactured year? Bugatti Typ 40, Baujahr 1926. Takže viděli jste to v němčině, thank you, v němčině z 90. let Bugatti byla tak další historický vůz. I po 107 letech takto funkční, připraven. Tak. Tak další vůz poprosíme na trať rychle. Je 711 a je to Java Minor z roku 1939, takže tohle se závodilo před válkou. Taký vůz. Číslo 9. Stihli projet všechny ty historické vozy. Tak a toto je, prosím, toto je Mercedes, jak jsme viděli podle znaku, a typ 220 SE s dámskou posádkou a z roku 1948. Takže poválečný vůz může se vydat na trať. Tak teď vidíme další Bugatku všem. Typická modrá barva pro tyto vůz typ 35 z roku 1925. Takže se právě vydává, ta nejstarší Bugatti se vydává na trať Čína. A je to Bugatti 44 z roku 1929. Tak, 1929. Takže i panu doktorovi přejeme úspěšné absolvování silniční jízdy. Jsme rádi, že ho tady máme. Tak, s bílým vozem k nám na startovní Bugatti Nostalgic Edition 35P, speciální karosářská varianta a můžete se vydat chlapi na trať. Rok výroby už jsem říkal, že je 2013 asi nově postavená. Číslo 15. Tak to je další Bugatka a je to Amil. Plně obsazený vůz. Takže 14 a
Děláme